Dobrý večer, vážení přátelé ze studia Beta Svobodného rádia. Dnešním hostem je pan podplukovník Ivan Kratochvíl v záloze, velitel československých vojáků v záloze za Zamír. A nápis nebo nadpis, titulek dnešního pořadu: budou českoslovenští vojáci v záloze existovat, anebo se rozpustí? Pokud se rozpustí, tak to bude vůle jednotlivých členů naší organizace. Dobrý večer všem, kteří nás poslouchají, i tobě, Vladimíre. Tobě taky, já jsem tě zapomněl přivítat, protože jsem natěšený už na to povídání, protože dostal jsem oficiální zprávu od pana velitele zemské domobrany Ivo Gece, ano, který oznámoval, že právě přijetím toho nadstavbového zákona se rozpouští zemská domobrana a že má zemská domobrana jiný názor než bezpečnostní expert Jan Skalický, který se na tom návrhu zákona podílel. Ano. Že se to netýká. A já jsem se bavil dostal jsem informaci od poslance Zdeňka Ondráčka, dostal jsem informaci od pana Skalického, kterého jsem volal. Dneska jsem se bavil s Jiřím Kobzou, který je pod tím podepsán, a jedná se úplně o něco jiného. Jenom, vážení přátelé, vy, který nás posloucháte, přesně o tomto zákonu a o tomto problému, který tady vyvstal, je to fake news, tak budu v pondělí od 19 hodin mluvit s Jiřím Kobzou. Ivane, ty máš informace taky od pramene, od jednoho z těch, kdo tam je pod tím podepsaný, tak prosím, vysvětli, jak to vlastně je. Samozřejmě, že ty zprávy, které vyběhly na novinkách, naprosto šíleným způsobem rozmasíroval mezi národ Aeronet, tak nás nenechali chladnými, takže i s námi to dost zahýbalo. Bavili jsme se, řešili jsme to i v rámci, řekněme, koalice vlasteneckých sil, to znamená včetně domobran, se zemskou domobranou, s národní domobranou. A v podstatě pořád jsme se točili do kolečka, takže mě nenapadlo nic jiného, než když člověk neví, tak má jít ke zdroji. Takže jsem si domluvil schůzku se Zdenkem Ondráčkem, ta schůzka proběhla dneska. Když do toho skočím jenom. No? Zdeněk Ondráček je stejně jako Jiří Kobza pod tímto zákonem podepsán, takže si šel za kovářem. Ano, takže dneska proběhlo taková, řekněme, informativní schůzka. Na té informativní schůzce byl Zdeněk Ondráček, byl tam Jiří Kobza, byl tam Marek Obrtel, byl jsem tam já a byl tam Jirka Černohorský. Bavili jsme se asi hodinu a půl na toto téma, rozebírali jsme to. A v podstatě jádrem pudla je článek, já jsem si ho vyfotil, protože jsem říkám, nebudu brát celý zákon, protože to je spousta papíru. Tam se jedná o tu jednu vědu, ale tam jsou ty paramilitární organizace. Ano? To je, já si to zvětším. Zákaz ozbrojených skupin. Zakazuje se zakládat, organizovat nebo vyzbrojovat ozbrojenou skupinu anebo účastnit se její činnosti. Ozbrojenou skupinou se rozumí skupina osob, která zároveň splňuje tři body. Za A. Má povahu paramilitární ozbrojené složky. Za B. Je určena k ozbrojenému prosazování cílů založených na politické, náboženské nebo jiné ideologii. A za C. Nakládá se zbraněmi, usiluje o získání přístupu ke zbraním nebo organizuje osoby, které se zbraněmi nakládají. To je vlastně to, na čem Aeronet nebo Novinky, nevím, kdo s tím začal první, postavil v podstatě toto obžalobu, že je to proti domobranám. Tam je napsáno, zároveň musí být splněny tyto tři složky. Za A, musí to být paramilitární organizace. Co to je paramilitární organizace, Vladimíre? No, to jsou organizace, které mají za prvé klasický vojenský řád, to znamená, ano, to my máme. Hierarchii, to máte. Za druhý, je tam velkým a významným faktorem
je tam politický program, ano, se snahou ovládnout anebo změnit stávající režim anebo ho narušit. Násilným způsobem. Násilným způsobem za pomocí zbraní. Tak. Dalším způsobem nebo dalším aspektem paramilitárních organizací je, a takovou paramilitární organizací jsou soukromé armády, například Azov nebo ATO, ano, nebo ty Academy americké, nebo ano, dřív to bylo Blackwater, dneska se přejmenovali radši, a nebo ten Wrangler, že jo, tady ty jednotky. Ano. A ty mají totiž oproti organizacím, jako je Domobrana nebo Vojáci v záloze, hromadný zbrojní průkaz. Jako to mají vojáci, jako to mají policisté. Protože všichni vojáci v každé armádě na světě mají střelné zbraně. Jenom velmi malá část těch vojáků, ale nebo i policistů, má soukromý zbrojní průkaz, protože mají hromadné. To třeba platí o městských policiích. Městské, a to zase vím, protože jsem byl v zastupitelstvu, kde jsme to řešili. Městské policii je 25 strážníků, ani jeden nemá zbrojní průkaz, ale všichni nosí tu pistoli, chodí na střelby, protože mají hromadný zbrojní průkaz organizace. Toto je typem paramilitární organizace. Českoslovenští vojáci v záloze, domobrany, mají někteří z nich. Mají soukromé zbraně, soukromé osobní zbrojní průkazy. Takže nesplňuje tuto přesně, první podmínku. Tak. A tam je napsáno, že to musí současně všechny tři podmínky být splněny. Splněny, přesně tak. No? Přesně tak. Jiří Kobza, když jsem s ním dneska telefonicky hovořil, tak mi vysvětloval, a budu znova o tom hovořit v pondělí, tak mi vysvětloval, proč oni se tam připodepsali, SPD, tedy Jiří Kobza a Zdeněk Ondráček za KSČM, z obavy před organizováním podobných militaristických skupin v České republice s náboženským agresivním účelem, to znamená všelijaké ty islámské milice, ano, policie šária, dále, aby se tady neorganizovaly podobné ozbrojené skupiny, jako je Antifa, která je třeba ve Spojených státech teroristickou organizací. A my v dějinách máme neblahé zkušenosti s Freikorpsem. Ano, to bylo to tež. Ano, jo, takže, to bylo to tež. To jsou všechny vlastně věci, na které třeba reagovat. A ještě doplním. No? I velice důležitou věc, co mi říkal Jirka Kobza. Je to taky proti tomu, že u nás máme na počet obyvatel nejvíc miliardář, jedno z nejvyšších počtů miliardářů na počet obyvatel v Evropě. Fakt? Ano, na počet obyvatel. A nikdy není psáno, že na vlastní soukromou obranu při té politické situaci, která se vyvíjí, si tito miliardáři mohou zřídit vlastní soukromou armádu s hromadným zbrojním průkazem. Což je přesně ta militaristická, paramilitární organizace. Tak. A ještě další věc, která v podstatě přispěla k tomu, že tenhle ten zákon je v té podobě, v jaké je. Já například už 2 roky díky spolupráci naší jako organizace právě se Zdenkem Ondráčkem řešíme například to, že různé islamistické skupiny sem jezdí organizovaně, jinak to říct nemůžu, protože jezdí v mikrobusech, ano, na naše střelnice a tady normálně provádějí výcvik ve střelbě. Nejenom, že si jdou zastřílet, ale opravdu výcvik ze střelbě, to znamená na povel, jo, ano, je tam někdo, kdo velí, takže klasický střelecký výcvik. Ano. Oni si sem jezdí prostě cvičit lidi. Tyhle ty chudáci uprchlíci, který musíme mi dávat peníze, aby měli co do úst, tak oni si sem jezdí zvyšovat svůj bojový výcvik. Přesně, ano, tak, protože jo, to je jedna věc. A druhá věc, na kterou jsem narazil zhruba před 1,5 rokem a kterou jsme řešili zase díky československým vojákům v záloze, je, že pod, řekněme, rouškou našich
Domobran se zde provádí výcvik dětí, mládeže, ale s ideologickým zaměřením. Objevili jsme skupinu, které já jsem věnoval hodně pozornosti, snažil jsem si jim pomoct a pak jsem s hrůzou zjistil, že organizátor a vedoucí této skupiny je bývalý příslušník praporu Azov, který tyhle ty děti, ty 12, 13, 15 letý kluky vozí na Donbas do postavení Azova. A jeho jméno? Zajíc. Zajíc. Slyšel jsem. Jo? Takže pozor, vážení rodiče, pokud vaše děti chodí do nějaké skupiny, kde by si zvyšovali fyzickou zdatnost, kde by se střílili, učili zacházet ze střelnou zbraní. Žít v přírodě. Žít, a přežít a tak dále. Což jsou pozitivní věci. Pozitivní, to dělají skauti, pionýři. Ale pokud se jedná o jméno vedoucího Zajíc, tak je to příprava a vymývání mozku těch dětí, aby získávali i v České republice nové příslušníky pro Azov, nebo pro ATO. Mimochodem, dneska Azov je už i ve Spojených státech vedený jako teroristický útvar. Jo? Ano. Pozor, tady ne, že někoho jako napadáme, už je to oficiálně prohlášený za teroristický útvar. Akorát, že Ukrajinci bohužel v té situaci, jaká je politická na Ukrajině, nejsou schopní s těmito útvarami nic dělat, protože oni jim de facto vládnou, tyhle ty lidi. A teď my tady máme ještě Ivana, já to se tě ptám, jak je možné, že my při současné světové a hlavně evropské situaci politické s těmi migranty a tak dále, tak že my máme tak liberální zákony na střelnicích, že si tam může přijít kdokoliv, kdo není českým občanem, kdo tady nemá trvalé bydliště a přitom si tam jde učit střílet a připravuje se třeba na ozbrojený útok proti nám, Čechům. No, bohužel, jak vidíš, je to pravda, protože tohle to jsou všechno věci, které právě zakomponovaly do tohoto zákona a zaplať pánbu, že to musím říct takhle soudruhům komunistům, SPD a dalším a dalším, že bez ohledu na to, jestli je pravý, levý, červený, puntičkovaný nebo proužkovaný, že se na tomto dohodli, protože konec konců zaplať pánbu máme v parlamentu lidi, kteří mají děti. Takže ta zodpovědnost k budoucí generaci tam u nich je. Ale tady jasně vidíme, kam směřují podobné taky vlastenecké, já tomu říkám kvazi vlastenecké, weby a lidé, kteří záměrně si vyzobnou určitou část toho, kterého zákona nebo kterého hlasování, která se jim hodí, ohnou si podle sebe a štvou, rozeštvávají lidi a zanášejí mezi ně zlobu, nevěřícnost. Já jsem viděl na Facebooku v tom barevném vokinku zráci SPD a KSČM, Vondráček a Kobza zakazují domobranu. No to je důsledek té manipulace těchto webů. Kdyby to zakazovali, tak ta dnešní schůzka nebyla. Protože by nebylo co řešit. Nebylo co řešit a Ondráčkovi by nestálo za to třikrát se běhnout ze druhého patra do přízemí, aby si tam přitáh bezvýznamného kratochvíla nahoru. To je jedna věc. Druhá věc. My už dávno předtím, než to odsouhlasila poslanecká sněmovna, a znova opakuji, tento návrh, říká se tomu nadstavbový zabraňový návrh zákona nebo dodatek, tak je s původem z dílny ministerstva vnitra od Hamáčka. A my druhý ještě. My jsme tento návrh projednávali tady na vlnách Svobodného rádia ještě předtím, než se dostal do sněmovny s bezpečnostním analytikem, který se na tom taky jakoby podílel, který už tehdy jasně říkal, o domobraně tam není, o zákazu domobrany tam a podobných třeba vojáků v záloze tam není ani slovo. A přesto, teď, když se to schválilo, a je to přesně naopak, je to přesně proti těm ozbrojeným složkám, které by tady mohly vznikat, třeba ty, jako v Rakousku, ve Vídni už fungují, dokonce policie šaría, která obtěžuje
i normální lidi. Ano. Tak to je, proti už je proti našim zvyklostem, proti naší kultuře. Přesně tak. To je proti základům fungování naší společnosti. A právě když mi dneska Jirka Kobza, když jsme se spolu bavili o tom, tak on mi říkal, my jsme právě ten zákon koncipovali tak, aby tady nemohly vznikat různé ozbrojené antify, azovy a soukromé armády, protože ti milionáři, miliardáři, kteří tady jsou, no tak ty by si je klidně mohli postavit. Ano, a legálně. A legálně. Takhle budou muset, když je budou chtít, je postavit nelegálně. Nelegálně, přesně tak. Takže já se budu bavit, dneska máme příští týden, s velitelem zemské domobrany panem Ivem Getzem, který se rozpustili, budu se ho právě ptát, proč. Rozpustili, oni říkali, že pozastavují činnost, takže oni víceméně čekají, jaký bude konkrétní dopad tohoto zákona, takže já věřím tomu, že zemská domobrana bude fungovat dál. Oni rozpustili, oni to pozastavili. Ano, pozastavili činnost. Protože tam je dost podstatná věc, je, že je třeba, aby té organizace, které provádějí braný výcvik, teď mluvím o nás jako o vojácích, aby byly registrovány na ministerstvu vnitra jako zájmová organizace nebo spolek, který má v náplni práce právě tyhle ty branné otázky. Tak, a tím, že to tam je, je to odsouhlasené ministerstvem vnitra, to znamená, že je úředně potvrzeno, že to je v souladu se zákony a ústavou České republiky, tím pádem to není v rozporu s tímto zákonem. Takže to není paramilitární organizace. Takže jak českoslovenští vojáci v záloze, tak národní domobrana Marka Obertela, tak zemská domobrana Ivo Getze byly řádně registrovanými spolky na tom úřadě, odsouhlaseny. To znamená, že neporušovali žádný zákon této republiky. A pokud budou vyžadovat, aby ministerstvo vnitra nebo obrany, nebo já nevím které, aby se tam ještě specifikovala nějaká ta činnost, no tak co je špatného na tom učit malé, mladé děti, mladé lidi zvyšovat si fyzickou kondici, učit se, jak by přežít v dobách zlých, které můžou nastat, a bránit se. Oficiálně ministerstvo obrany na toto má svůj odbor, který bohužel má akorát 3 lidi, takže oni toho moc neudělají. To je tam jenom, aby jsme neřvali, že nic takového na ministerstvu není. Nicméně oficiálně oni se tímto zabývat mají, takže v podstatě my neděláme nic jiného, než co se dělat má. Jo? Takže říkám znova, ještě opakuju, s panem Ivo Getzem se budu bavit příští týden a oslovím i velitele národní domobrany Marka Obertela, který už se, jak mi říkal, těší, až tady u nás zase bude. Tak domluvíme se jenom na termínu. Další věc, kterou k tomuto zákonu se ještě váže, to bych mě zajímalo o tebe, jak lze, Ivane, na takovéto fake news, a není to první, jak se na to dá reagovat, nebo jak se může organizace bránit. A teď nemyslím už jenom na československé vojáky v záloze a domobrany, ale i třeba na SPD a KSČM, které byly mezi lidmi hrubě osočeny, že jsou zrádci a že nám lhali. Jak se proti těmto fake news bránit, které tady některé ty weby, třeba Aeron, šíří? Teoreticky máme právní řád, můžeme sepsat buď trestní oznámení nebo žalobu. Na pomluvu, na tyhle věci, což z dlouhodobého hlediska může mít nějaký efekt nebo nemusí mít nějaký efekt. Já ti odpovím jinak. Víš, jaký je rozdíl mezi polopravdou a lží? Malej. Protože je polopravda ti řekne část pravdy a část manipulační lži, když to je horší polopravda, protože ta využívá z části faktických hodnot, teda faktů, když to lež je v podstatě od samého začátku nesmyslná nebo vymyšlená. A když s tím budeš bojovat, budeš tomu věnovat spoustu času, energie, myšlení a nebudeš se věnovat tomu, čemu se věnovat chceš. Je to pravda, ano. Takže nejlepší obranou je na to nereagovat. Ono už teď možná zaběhnu až o 2000 let zpátky. V Biblii je napsáno, že
poznáš každého, každý strom poznáš po ovoci. Po ovoci poznáte je. Jo, takže je třeba vzít rozum do hrsti a hodnotit lidi ne podle toho, co kdo po nich, o nich kdo povídá, ale co dělají a jaké jsou za nimi výsledky. Ano, je to tak. Jinak, Ivane, vítej na společné lodi, protože mě už naši spolusluchači píšou na takové lži a pomlouvání, které o mě šíří takový dva ano. podivní lidé na videu, abych se bránil třeba soudní cestou a tak dále. A já jsem odpovídal, já kvůli takovým strejcům, kteří za nimi nic není, tak kvůli ním přece nebudu trávit čas, který ho mám málo. Ale to je přesně to, co oni chtějí, aby si věnoval svoji pozornost, aby si je osvítil svojí přítomností a svým zájmem. A oni se budou hřát na tom, jak ty se kvůli ním trápíš, rozčiluješ a oni porostou a budou svítit. No, teď jsem čase četl, protože říkám, víte, na stejné lodi, protože jsem četl na tebe to, že jezdíš do Donbasu, protože tam máš, že tam žiješ s jednou ženou. To není všechno. Za druhý, že cvičíš mladé pro Azov a ATO, pro tyhle ty armády. Ale já mám... Za třetí upozorňoval všechny čtenáře toho Facebooku, aby si dávali pozor na své dcery, aby si je nezneužil. Uh-huh. Jo, takže ty nejenom, že seš banderovec, ty nejenom, že seš nečech, ale seš i pedofil, ale tohleto všechno napsal člověk, který se jmenuje Přemysl Hadrava. A jestli se nemýlím, Ivane, tak já jsem měl tu čest ho jednou vidět, když jsme spolu byli na takovém setkání vojáků v záloze v Karlíně. A ten člověk, musel jsem ho tam dvakrát nebo třikrát opravovat, přitom říkal nesmysle, ale hlavně on byl pod tak silným vlivem alkoholu, že ty keci, co tam pronášel, tak asi ani nevěděl, co mluví. Zeptám se tě, ty ho znáš dobře. On takhle pije furt. Hele, to je faktická otázka na Ivan, faktickou věc. Ivan byl člověk, který stál... Přemysl, si tam podepsal. Ivan Přemysl. Aha. Ivan Přemysl Hadrava. Hmm. On stál velmi blízko vedle mě, dělal mi zástupce v podstatě kaplana, zástupce pro věci politické, vím, staral se o to, aby o ty ještě sociální tady věci, ano, psal. Tu hierarchii. Ano. Já nebudu se vyjadřovat k člověku, který mi byl tak blízko veřejně. Proč to dělá? Nevím. Vy jste se nějak rozešli? Nevím. Poslední rozchod nebyl zrovna příjemný. Jak nechápu. Starý? Jak je to dlouho, co odešel? Už asi 2 roky, 3. To už bude. Hmm, to znamená, proto on pravděpodobně uražená je šitnost, ne? Nevím. Nebudu to hodnotit. Prostě bylo období, kdy byl velmi cenný. Byli jsme spolu na Donbasu. Má dceru, ano, to všechno je pravda. Holky se mi líbějí, to je taky pravda. Konec konců to ti může potvrdit i tvoje žena, že se k ní chovám jako k ženě, protože ženy se mi líbí. A, no tak to je pravda, ano. A mám je rád. A galantně. Ano. Chovám se k ním jako k ženám. Jako, takže ať si každý šáhne do svého svědomí a ono na posledním soudu se to všechno se to srovná. Další věc, kterou jsem se tam dověděl úplně ani ne ve zlém, ale velice překvapeně, že jsme spolu bratranci. Tak nejenom, že jsi o 20 let mladší, ale za druhý, ty víš o tom, že bychom byli nějaký bratranci? Já o tom nevím. Vladimíre, možný to je, že třeba kráva tvýho strejčka chlastala z toho samého potoku jako kráva mojí babičky. Jo? Takže... Asi tak. Prosím vás, jestli jste to četli na Facebooku, tak s Ivanem Kratochvílem se známe dlouho, jsme dobří kamarádi, přátelé. Ale za holkama jsme spolu jako chodili. Jsme nechodili, protože tam je ten věkový rozdíl. Ale to je všechno.
žádné příbuzenské vztahy, aby si já už jsem dostal z Pragnu. Proto on tam ten kratochvíl je každou chvíli, protože jste příbuzný. Není to tak, nejsme příbuzní. A Ivan Kratochvíl je tady proto, že s ním vždycky si rád popovídám a má nám co říct. Je to tak? Děkuju, mě je tady taky dobře. Takže vrátíme se k dalšímu problému, který teďka hýbe. A nebudu se bavit teď, zatím se nebudu bavit o mezinárodní situaci, zatím se budu bavit o České republice. Uh-huh. Pan prezident Zeman navrhl na příští ombudsmanku po šílené osobě jménem Šabatová paní profesorku Válkovou. To je přesně ta paní profesorka, právnička, která prohlásila, že ono se vlastně těm Čechům za ty okupace vůbec nic nedělo, že se měli docela dobře, že jim nikdo neobližoval. Ona, paní profesorka, je ročník 51 a ona asi neví, že nás tady zařvalo 360 tisíc během té okupace. Další výraz, který pronesla, že vůbec nevadí, že se zdražuje, že důchodcům nedostává se na jídlo, no protože důchodci jsou na to přece zvyklí z 50. let, tak ona se v 50. letech narodila, bude na to, jo, tak je důchodce, takže takový nesmysl. Co ty říkáš na... Jo a navíc, a to je nejvíc důležitý, paní Válková jako předsedkyně Rady vlády pro menšiny a tady nebo tady nějaký podobného naprosto zbytečného útvaru, vehementně prosazuje pro podepsání Istanbulské úmluvy a my víme, co za zrůdnost to je, protože jsme tady o tom několikrát mluvili. Jak ty se, prosím tebe, díváš na to, že by tato žena měla být ombudsmankou? Notabene, když teď na ní vyplnulo na povrch, a to je ta moje otázka, co na to říkáš, že ona se jako soudkyně podílela na souzení a trestání disidentů za minulého režimu. To znamená, že ona byla tím ramenem spravedlnosti, co jim dávala za uši. Myslíš si, že takový ombudsman? Povzdech. Povzdech. Pan prezident, inženýr Miloš Zeman, je systémová chyba. Přes veškeré tlaky lidí, kteří tahají za provázky, se dostal na pozici, na kterou se dostat neměl. Ano, nebyl vybrán. Takže oni mu to dávají, jak se lidově říká, sežrat ze všech stran. Od samého začátku. A politika je snaha o realizaci věcí možných. Nevíme, co tam všechno bylo, ale tyhle ty pozice jsou takzvané, řekněme, pozice méně významné, které nemohou až tak významně zasahovat do legislativního procesu, do řídícího procesu. Takže umím si představit, že paní Válkovou odsouhlasí proto, že někdo jiný nebude kandidovat třeba na místo ústavního soudce. Hmm. Že to prostě výsledek nějakého politického dlouhodobého handlu, ke kterému se prostě přikročilo, protože aby někde něco prošlo, nebo naopak, aby někde se něco neprosazovalo, co by opravdu nás mohlo poškodit, takže se tato paní postaví na tento post. Zeptám se tě jinak, já jsem tady jednou prohlásil. Je to strašné to, co jsem řekl, ale bohužel to je realita. To tak, ano. Ví se o Zemanovi, že on je šachista, že promyslí 2-3 tak dopředu. On viděl, že dvakrát navrhoval Lenku Procházkovou, na rozdíl od paní Válkové, to je statečná ženská, čestná ženská do toho naprosto zbytočného ústavu pro zkoumání zločinů. Komunismu, ano. Komunismu, ústrk. Který tady nikdy nebyl. Přesně tak, to je taky. A dvakrát i senát odmítl. Nezdá se ti, a to je moje otázka, jestli to u paní Válkový, u šachisty Zemana, není polibek smrti? I to může být pravda. I to může být pravda, protože opravdu jsou to obrovské šachy a já jsem rád, že na té pozici nejsem, protože to je šílená pozice, zvláště v té situaci, v jaké on je, protože je v podstatě obklopen nepřáteli, kteří mu jdou po krku. V parlamentu má pár lidí, o které se může opřít. V senátu má v podstatě pouze Jardu Doubravu, tam už nikdo jiný nezůstal. Ještě jedna paní tam je, která taky je, myslím, no, z těch Severočechů. Tak dobře, tak dva. Dva. A
Takže to je nezávidění hodná pozice a on přesto prostě jede, snaží se prostě z toho, co může, vytlouct maximum. Já když jsem tady v úterý se bavil právě se senátorem Jaroslavem Doubravou, tak jedna z mých otázek byla, jestli se mu tam z těch ostatních senátorů, jako je pan Láska, pan Drahoš a podobný individua, jestli se mu občas nedělá zlé od žaludku, on říká, dělá. No, a nejenom to, si to vím, že on v podstatě není jenom plenární zasedání senátu, je zasedání výboru, podvýboru, prostě tam v podstatě v tom senátu je furt a je tam sám, on si nemá s kým popovídat. No, jde na oběd, s kým si má popovídat. Dobře, popovídá si s úředníkama, děvčata se na ně usmívají, protože pan senátor Doubrava je pan senátor Doubrava. A je příjemný člověk. Je velmi příjemný člověk, který má rád ženy. Taky, ano. Ano. To se dneska nenosí, protože kdyby měl rád muže, tak by byl vynášený. Ano. Ano. Takže jako on, z lidského hlediska tam těch 6 let vydržet. No, už je tam druhý nebo třetí období. No, ale hlavně on už nechtěl kandidovat do této období. Byl donucený v podstatě. Byl donucený. Já jsem do něho hučel, jak hluké je dobrá, ty si do něho hučel, no. Další lidi do něho hučeli, takže nakonec, jako řekněme, uznal, že je potřeba tam, ale... Je to náročný. Je to silně náročný. Je to náročný. Tak teďka, Ivane, by mě zajímala další taková věc, teda tady z té místní politiky. Piráti jsou podle mezinárodního námořního práva neustále v podstatě zločineckou organizací. Ano. Pirátská strana, Evropská pirátská strana, vede má muslimem. Jehož jméno si nepamatuji, protože jméno mě vypadávají. No, já už taky ne. Světová pirátská strana je vedená z New Yorku muslimem. Ano. Tak tato pirátská strana si udělala v Ostravě schůzku nebo setkání mladých příznivců. Co říkáš na to, že se jim tam budou tyhle ti lidi, kteří jsou placeni Serešem a dalšími fondy, kteří prosazují Serešovy myšlenky, jsou protičeští, protinárodní. Co říkáš na to, že oni si tam sezvou mladé příznivce do té Ostravy a tam jim budou vymývat mozky? Kdy to má být? Teďka nikdy. Řekl bych, že to bude první a poslední schůzka. K 31. lednu končí peníze pro Spojené státy americké, takže můžeme předpokládat, že... Počkej, tomu nerozumím. No, Amerika zbankotuje. Myslíš, že 31. ledna, že zbankotuje? Po 31. lednu. Kež by si měl pravdu, mě se to nezdá. No a už tam začínají čistky, momentálně se dělají čistky mezi vysokými armádními důstojníky, takže pomalu to bude pokračovat dál, takže já věřím tomu, že tuhle schůzku udělají, ale na tu další už nebudou mít peníze. A vzhledem k tomu, že podle, jak si sám řekl správně, podle námořního práva Piráti jsou jedinou, řekněme, kategorii cestujících, kteří mají své místo jisté, ano, a to na spodním ráhnu, ano. Tak jako, že to bude vyřešeno rychle. Náš kamarád Vladimír Schindler to říká. Stadler. No. Takže tohle to jinak, já jsem se dočetl, že Donald Trump inicioval trestní stíhání George Sereše, na kvůli rozvracení státu. Tak už jsem se nikdy nedočetl, jestli to platí, neplatí, nevím. Ale to mě zajímá, kde jsi sehnal informaci, já jsem ji nevěděl tohle, že by měl zkrachovat, já to nevěděl. Že mají peníze jenom do konce ledna. Takhle, peníze mají do konce ledna, to jo, ale že by FED vytiskne nový. No, ono už to není tak jednoduché, jako to bylo. Já vím, ale já tomu nevěřím, že by ten světový četník, že by takhle rychle opustil to. Vím o tom, že se tam v podstatě jsou na pokraji občanské války, to taky vím, to se tam bavíme o tom,
Ale že by končili s financema, že by zkrachovali, zbankrotovali, to se mi nezdá. No, vyvolá to minimálně krizi takovou, jaká byla v 2008. 2008, ano. 2008. To vyvolali bankéři a bankéři to banksteři, že jo? Gangsteři z banky. A dobře, a jak má s tím nějakou spojitost vražda, protože nic jiného než sprostá vražda Sulejmaního to nebyla. Má to něco společného s tím, myslíš? Má, protože tuhle tu garnituru může zachránit už jenom válka. Protože válka zakryje všechny tyhle ty věci, válka odvede pozornost. A zkrátka zruší dluhy. A zruší dluhy a válka může, pokud je úspěšná, tak ucpat tyhle finanční díry na úkor toho druhého, toho nepřítele, no, toho napadaného státu. Já o tom, ty jsi voják z povolání, ty jsi určitě dělal, když jsi dělal velitele protiraketové obrany, tak jste určitě měli také ty hry válečné, že jste tam dělali ve všech těch, aspoň co já jsem se dočetl, nejsem odborník přes vojenství, tak ty američtí jestřáby tvrdí, že při vyvolání globálního konfliktu, včetně jaderných zbraní, a to ne těch omezených, ale těch velkých, megatunových, takže jim vycházelo, že Američané přežijí ze 40% obyvatele a asi z 23% měst. A to je pro ty jestřáby, aspoň tak to vyjádřil. To jsou přijatelné ztráty. Přijatelné ztráty. Ano. Na druhou stranu by ostatní svět byl zničený. Zeptám se tě, může k tomu vůbec dojít? Může k tomu vůbec někdo dát pokyn zmačknout ten červený knoflík? Tak já začnu postupně, jo? Začni postupně. Od konce. Může, vrátím se k tomu. Prosím tě, nevelel jsem raketové obraně. Protivzdušné. Protivzdušné. Nevelel jsem. Nevelel jsem. Nevelel jsem. Já myslím, že jo. Ne. Aby se toho náhodou nikdo nechyt. Jo. Ano, jsem absolventem vojenské akademie, řízení obrany státu se zaměřením na protivzdušnou obranu. To jo. Proti raketám. No. Proti. Všechno, co lítá ve vzduchu. Letadla, rakety, kosové. Drony, kosové. Nápady některých lidí. Tak. Dojít k tomu může, protože samozřejmě ty vojáky, kteří tam sedí u těch tlačítek, nějakým způsobem cvičíš, vychováváš, připravuješ k tomu, aby to opravdu udělali, proto tam sedí. K tomu jsou vycvičeni, k tomu jsou určeni a ty lidi jsou na to vybráni. Udělají to, je to jejich práce, věří natolik svým velitelům, že jejich rozhodnutí je správné, takže to udělají. Logika normálního civilního života a logika vojenského života je v tomto, řekněme, rozporuplná. Ty jako normální civil seš vždycky zodpovědný sám za sebe. V první děláš, musíš si to rozmyslet, protože seš první na řadě, kdo by měl nést zodpovědnost za tvoje konání. Ano. V armádě to tak není, protože v armádě tento postup vede k tomu, že máš kolem sebe příliš mnoho zbytečně mrtvých vlastních lidí. Protože pokud ten člověk bude čekat, rozmýšlet a koukat, ty zavelíš k zemi. Když ten člověk začne koukat doleva, doprava, ono sem něco letí nebo tamhle, tak umře. Protože ten dělostřelecký granát, který na tebe zařval pozorovatel, že ho tam někam odpálili tvou cestou, tak tam mezi tím doletí. Když zařveš k zemi a on sebou praští, tak mu tím zachráníš život. Možná. Možná. Ale s vysokou pravděpodobností ano. Kdyby cepiny lítají. Tak. Jo? Takže proto voják je cvičen k tomu, že nejdřív poslechne a pak přemýšlí. Logika armády je, nejdřív splníš rozkaz a pak si můžeš jít stěžovat. To ale, z tankovýho praporu. Tak, ale to je, to vychází z této logiky. Ano? A já ho splním a pak můžu jí říct, hele, dostal jsem takový a takový rozkaz a mně se tam nelíbí tohle a tohle. Jdu si stěžovat. Já vím, ale ten člověk u toho červeného tlačítka, ten už potom stěžovat. Jasně, ale tam má nad sebou někoho, kdo mu řekne zmáčky, nezmáčky, a musí tam být taky samozřejmě nějaký. Ale končí to u té politické garnitury, ano, bohužel. Ano, ano, jo? Bohužel. Takže
o čem jsem to, jo, o těch vojácích. Takže proto tam musí být, to vyplývá už z toho fungování, tenhle ten princip. Proto to, ty lidi to udělají, protože tohle to mají v hlavě. To má v hlavě každý voják. Na druhou stranu ano, je to zneužitelný, když někdo nemá dostatečně vysoký morální kredit, tak to neudělá. Proto důstojníkem by neměl být kde kdo. Protože já, když vydám rozkaz, tak přebírám zodpovědnost za to, že ty lidi to udělají. A víš, proč ho dáváš? A já, když jsem ten rozkaz vydal, tak já mám zodpovědnost před sebou, před zákonem, před svým svědomím, před Bohem, ano, před lidmi. Já. Ano. Protože já jsem vydal rozkaz. Ne ten voják. Ten splnil to, co měl. No, právě tady teď je ta válka odosobněná, že jo? Vezmeme si, že ten dron řídil a ty rakety vypustil na toho Sulejmányho nějaký voják v nějakým stanovišti v Nebrasce. Jasně. Nebrasky a tady v Teheránu. Ten ještě... Teda v Bagdádu to tam... Ten chroupal ještě od McDonalda tamhle nějaký hamburger. Ano. A tady zabíjel... A tam zabíjel lidi. 50 lidí tam zabil. Na druhém konci světa. Takže tady o to je to horší. No. Já jsem se k tomu nechtěl vyjadřovat, ale zeptám se tě přece jenom. Seš voják, budu tady mít odborníky na to. Dneska čtvrtek zítra tady bude analytik Martin Koller, tak o tom budeme hovořit. Ale nicméně tvůj názor. Myslíš si, že zabití toho Sulejmaného může eskalovat násilí v tom smyslu, že by tam Spojené státy zaútočili vojensky na Irán? V konečném důsledku Spojené státy stáhnou odsaz a zmizej. Ze Sýrie, z Iráku, z Iránu. Protože jejich přítomnost tam bude prostě nesnesitelná. Oni to tam bude takový... Tam bude takový prostředí, že to jinak prostě dopadnout nebude moc. Slováci už se tam odsaď stahují. Já doufám, že naši budou mít dostatek rozumu, že to udělají taky. Takže jestli mezi tím, jako mezi kroky, aby zase Trump si zachoval tvář vůči svým voličům a Americe, která samozřejmě je zmanipulovaná, má jim vymitý mozky, nebudem se bavit o IQ, protože víme, co vychází dneska ze škol. Jako to je produkt amerického školství. To, jako chudák. To, co vychází, pardon, že skážu, promiň, do řeči, to, co vychází ze škol u nás za posledních 25 let, tak to ve Spojených státech vychází ze škol 50 let. Ano, a podle toho je to taky, jo. Takže on k těm lidem se musí chovat tak, aby ho pochopili, takže tam možná dojde k nějakým siláckým, zvedne pohotovost něčeho, pošle tam, já nevím, svaz letadlových lodí nebo něco takového, ale konečný důsledek toho bude, že půjdou tam odsaď. Je to posílení pozice Iránu. Otázka je, jak se zachová... Paradoxně. No, jako tak to skončí. Irán bombardoval základny v Iráku americké, údajně podle iránských zdrojů tam bylo 80 mrtvých amerických vojáků, podle zdrojů ze Spojených států žádnej. Ale zeptám se tě na jinou otázku, Ivane. Já nepředpokládám, že by Donald Trump byl příliš kovaný v historii. A takže to je asi vina poradců. Ale v roce 1989 při takzvané iránské revoluci, tak zajali na iránském velvyslanectví Spojených států 52 těch amerických pracovníků. Drželi je tam asi 7 měsíců v zajetí, pak je pustili teda. Jeden z nich zemřel přirozeným důvodem, přirozených důvodů. A najednou se den poté, po tom atentátu, po té vraždě Sulejmányho, demonstrativně odstartovalo 52 plně naložených bombardérů stealth a demonstrovalo tu sílu Spojených států a Donald Trump vyhlásil, že v případě jakékoliv odvety už má vytipováno 52 cílů, včetně kulturních památek, na které zaútočí. Myslíš si, že ta spojitost z toho 79. roku s těmi 52 zajatými diplomaty, takže ten počet 52 stelsů, 52 cílů, že si na to vzpomněl? Nebo to je čirá náhoda?
Nevím, nebudu špekulovat, nevím, nakolik tady hrajou tyhle ty čísla roli nebo nehrají. Každopádně to zajímavý, je to zajímavý. Každopádně jsem přesvědčen, že pokud tomu útoku dojde, tak dopadne stejně jako ten útek, to, útok těch tou salvou řízených střel s plochou dráhou letu. To mávku proti tomu proti Sýrii, že se tam asi ze 37 rachejtů dostali 3, myslím, nebo 4. No hlavně asi 5 nebo 7 se jí dostalo do rukou Rusů. Ano. Ano, nepoškozených, jenom jim prostě došla šťáva. Jenom nevybouchli. No, každopádně, zeptám se tě ještě na druhou věc. Četl jsem takové komentáře některých publicistů, že Spojené státy jsou neskutečně zadlužené, že, a dokonce i z per amerických komentátorů to bylo, že pro určitou část té amerického deep state je jediné východisko válka. Oni se tady snažili u vyprovokování otevřené války s Ruskou federací tím MH17, který teďka nakonec vyšlo najevo, že si to sestřelili. Ale to víme od začátku. To víme od začátku, ale oni tam kecali ty. Myslíš si, že ta vražda Sulejmáního, protože zabít oficiálního státníka při oficiální státní návštěvě v jiné zemi, včetně 25 dalších místních vysokých potentátů, to není nic jiného než teroristické činy, než vražda. Myslíš, že by to mohlo eskalovat do takových rozměrů, že by se to mohlo zvrtnout v globální konflikt? Protože Irán má vojenskou smlouvu s Čínou a Čína má vojenskou smlouvu s Ruskem. Jak to vidíš tady to? Já se toho teda strašně bojím, ale aby to náhodou takhle nebylo. Takhle to bylo. Takhle to bylo myšleno, když to bylo uděláno. Protože vem si, že tam probíhal dlouholetý konflikt mezi Iránem a Irákem. Je tam vykopaný hluboký příkop tím, že jedni jsou šíité, druhý sunité. A teď se dali ty dva se mohli spojit za jednoho jediného způsobu, že někdo je urazí jedny i druhé takovým způsobem, že to je na krevním stu. Tohle je na krevním stu. Na teritorii Iráku byl zavražděn vysoký představitel Iránu, přestože měl diplomatickou imunitu, která byla potvrzena všemi možnými, protože oni o tom věděli. Ale teď oni tam jeli na pozvání, na vyzvání Trumpa. Ano. Trump je tam vyzval, aby jednali o míru. To je provokace jak hrom. Hrom, ano. Je otázka. Trump je tam pozval. Ten, kdo je odstřelil. Samozřejmě, Trump pak musel říct, že to bylo na jeho rozkaz, protože kdyby to neřekl, tak přijde o autoritu. Budou jistě říkat, že on nikomu nevládne. Kdo mu to udělal? A odpovím ti tím, co jsem tady říkal před půl hodinou. Probíhá obrovská čistka na generálním štábu ve Spojených státech. Tam prostě někdo uposlech, aby vyvolal válku, a ten někdo prostě teď bude za to nejdřív suspendován, to znamená, bude penzionován, bude poslaný domů a tam na něho budou čekat džihadisti, kteří si to s ním vyřídějí. Jinak jsem se dočetl na amerických serverech, že Pompeo, minister zahraničí, k tomuto činu, tedy k zavraždění Sulejmaního, který je podle politologů druhým nejdůležitějším nebo nejdůležitějším mužem v Iránu. A hlavně on organizoval veškerou činnost proti IGIL, ISIL. ISIL, ano, ano. No samozřejmě, že se to neokonům nelíbilo, protože to jsou jejich dítě, že jo, to je produkt Ameriky, i když té druhé Ameriky, ne té trumpovské, takže pro ně to bylo tam prostě, pro ty neokony tohle bylo jednoznačně, oni tam viděli, že tam nemůžou prohrát, ať to dopadne jakkoliv, že minimálně se zbaví svého hlavního nepřítele, který je tam vůbec vypouzel. A když z toho vznikne válka, tak to bude pro něj jedině dobře. A že to poňouká několik měsíců Pompeo a Trump odolával, až
je nakonec možný, že k tomu dal příkaz z Pompeo a šlo to mimo Trumpa, ten mu nezbývalo nic jiného, než to vzít za sebe jako prezident. Je možný, že to dal příkaz z Pompeo, to já to nevím, to já tam nevidím, ale vzhledem k tomu, že je čistka ve sboru náčelníků generální, to přesně jmenuje, sbor náčelníků štábu, nebo to, no, tak nějak, prostě no, v tom nejvyšším velení vojenským, tak tam má někdo prsty hodně vysoko. Jo? A že to hrozí válkou, je jednoznačný, protože jinak by tam admirál Kuzněcov tak takovým urychleným způsobem neproplouval do Středozemního moře, aby přikrýval západní Středomoří, protože to je druhý největší jaderný křižník Ruské federace. Na druhou stranu reakce jak Číny, jako největší světové velmoci dneska, jak i ekonomické, tak i Ruské federace, to znamená další velmoci, tak byly poměrně zdrženlivé. Ano, protože oni museli nechat prostor diplomatům, aby ty rozjitřené výkřiky z toho arabského světa, aby je ukočírovali, protože tohle to udělat Arabům, tak ty vidějí rudě. Ty přestanou uvažovat, přestanou prostě používat hlavu a... No, Iránci od 7. století, když byl velký džihád, když tam probíhal ten velký džihád, ta velká válka těch džihadistů, těch fundamentálních těch, tak na ty jejich velký mešíte od 7. století nevisela ta vlajka. A teď visí. A teď visí. Ano. A ten džihád platí pro všechny Araby, pro celý arabský svět. Na celém světě. Na celém světě. Takže teď to řeknu hodně špatně, protože já vypadám tak, jak vypadám a vlezu do metra a nebudu se líbit dvou mladíkům černomorského typu, tak oni můžou prohlásit, že je to džihad a že si mysleli, že mám v tom prsty. To je moje další otázka a poslední před to, že to rozvedeme trochu. Já jsem tady prohlásil, že pokud tam vypukne ozbrojený konflikt, tak že nevím o tom, že by sem do Evropy utíkali Iránci, tedy džihadisti Iránu. Byl jsem z toho vyveden, protože třeba jsem se dozvěděl, že v Německu je celá řada Iránců a teďka nevědí, jaký to jsou Iránci, protože samozřejmě ty džihadisti to o sobě neříkají, ale zeptám se tě, Ivane, kdyby tam ta válka v tom Iránu vypukla, můžeme čekat další ohromnou vlnu exodus těch muslimů do Evropy, který by nás tady mohli zaplavit, kdy těch Iránců je více jako 80 milionů. Exodus do Evropy s tímhletím, tak jak jsi to řekl, spojený není. Exodus do Evropy je spojený s jinou částí Koránu, se šířením Koránu po celém světě. Oni sem jdou proto, aby dělali islamizaci. Ale teď by měli důvod. Utíkáme před vám. No to je jenom zdůvodnění. No právě. To je jenom zdůvodnění. Já vím, ale měli by důvod. To je jenom, řekněme, to, čím přikrýt to, že ty lidi sem jdou. Ale oni sem jdou proto, protože jdou šířit islám. Ano, jdou ovládnout Evropu. Jdou ovládnout Evropu. A samozřejmě jsou zneužití ve svém úsilí v tom, že kdo si potřebuje, aby byla nasycenost těch lidí tak vysoká, že lidi evropského typu se jich budou bát, zalezou do děr, budou akorát makat a budou rádi, že jako moderní otroci, protože nic jiného nejsme, když otrok vydělává na stravu, jídlo a oblečení, nám už většině lidí nic jiného nezbývá, než že vydělává na stravu, jídlo a oblečení. Při nic jiného si z toho v podstatě dovolit nemůžeš. A my jako otroci budeme vyrábět, produkovat to, co oni budou spotřebovávat a oni budou šířit slávu islámu. Kam ji budou šířit? Nejdřív po Evropě a pak samozřejmě v případě, že to těm lidem, kteří si myslí, že ovládají svět, vyhoví, tak z nich vytvoří pěší polní jednotky, protože to oni umí a půjde se tam, kde jsou zdroje. Drang nach Osten. Opět. Francouzi dostali po tlamě. Ano. Uborodina Němci, hlavně. Ano. No ale... Celkově. Oni vlezli do Ruska a skončila jejich eskapáda tím, že kozáci napájeli své koně v Seině. Ano, Gran Armée přestala existovat. Tak. Ano.
pak to po nich udělali Němci a skončilo to tím, že Kantária vyvěsil rudý prapor nad Reichstagem. Takže ani Francouz, ani Němec to ne, tam nepůjde s tím správným nadšením. Ta masa těch lidí, protože to území je moje tehdy, pokud tam stojí bota mého vojáka. Takže tyhle nemají tyhle ty historické zkušenosti, takže ty se obléknou do nějakých evropských hader, do uniformy nějaké evropské armády. A s Aláhem na rtech vyrazí. Vyrazí tam. Konec konců není to nic, co by nebylo vyzkoušeno. I Hitler měl divizi SS. Divizi SS měl muslimskou. Ano, viděl jsem. Takže jako tu zkušenost mají, konec konců Evropská unie není nic jiného než následný projekt Třetí říše, protože Evropskou unii zakládali nacističtí pohlaváři. To si o tom budeme... Ano, já jsem tady četl knížku kořeny nacistické kořeny Evropské unie. Četl jsem tu knížku, najděte to v archivu, vážení přátelé. A my teď budeme mít přestávku, ale po přestávce budete moct volat dotazy a psát SMSky na Ivana Kratochvíla, ale já se ho zeptám ještě na jednu otázku a řeknu mu to teď dopředu, aby se na něj mohl připravit, protože je to otázka velmi zajímavá a ta zní. Ukrajinské úřady provádějí šetření u havarovaného dopravního letadla v Teheránu a hledají tam úlomky rakety. Tak co si budeš o tom myslet, si povíme až po přestávce, to, co ty na to. Protože... Takže mám vypustit vzduch a mlčet. Teďka už máme přestávku za necelou minutu, takže bych si to nechal až po té přestávce, jo? Tak mlčím. Takže vážení přátelé, a my si teď pustíme, nebo já vám pustím teď pár písniček a ve čtvrt na devět se těším, že budete psát SMSky s otázkami pro Ivana Kratochvíla a nebo potom i volat na 731 720 756, známe to číslo Svobodného rádia Studia Beta. No a teď si pustíme pár těch pěkných písniček. Je po přestávce a vedle mě už sedí Ivan Kratochvíl. Ivane, vítej, ještě jednou dobrý večer. Ještě jednou dobrý večer. Tak já jsem nastavil otázku. Teď jsem se dočetl po přestávce, že už je jasné, že tu letadlo, to ukrajinské, sestřelila prý iránská raketa protivzdušné obrany. Připojilo se k tomu Ukrajina a hned Spojené státy, ale na přímý dotaz vlivných amerických novin to Pentagon odmítl jakkoliv komentovat. Tak jak to vidíš ty? Já než ti odpovím na tuto otázku, tak se musím pochlubit a zároveň omluvit posluchačům, kdybych trošku funěl, tak vzhledem k mému střícnému vztahu k ženám mi tvoje žena udělala takovou nádhernou svačinku, že se sotva hýbu. Takže se tím chválím. Děkuji. No a to navíc nejsem tvůj příbuzný. Tak nejsem příbuzný a stejně ti udělal dobrou svačinku. Teď k té otázce. Že to letadlo nespadlo samo, na to dám krk. Viděl jsem fotografie, samozřejmě, které jsou k dispozici z veřejných zdrojů. Konzultoval jsem to s leteckými odborníky a jednoznačně jsme si shodli, že letadlo spadlo zaviněním cizí moci. Já si dovolím spekulovat na velmi vysokou pravděpodobnost, že bylo použita Strela 2, nějaké v té modifikace, a nebo její americký protějšek. Každopádně to je z ramene ostřelovaná, odpalovaná raketa, která je naváděna na infra, to znamená na motor, proto to hořelo, ano. Proto tam byl takový to, protože šla samozřejmě do motoru, bouchlo to do motoru, kde to vybouchlo, tím pádem ztráta jednoho motoru při startu je v podstatě katastrofální, protože tam potřebuje to letadlo tah obou motorů, má narvaný křídla palivem,
Takže je to ideální cíl, tenhle ten dopravák. Jestli se snažili nebo nesnažili s tím něco udělat, každopádně jejich šanci na to, aby přistáli zpátky, byly minimální. Jo? Teď se jedná o to, kdo zatím je. Iránci by museli být cvoci. Iránci by museli být cvoci. Iránci bombardovali vojenské základny, aby Američanům dali na vědomí, že to je to, co oni si tam nepřejí. Civilní letadlo, navíc naprosto bezvýznamné, neexistující, uměle vytvořené Ukrajiny, je jim naprosto volný. Tam to z jejich hlediska, z jejich pohledu je to naprostý nesmysl. Tam nevidím důvod. Okamžitě se ozvaly Spojené státy, že žádají černé skříňky. Iránská strana jim odpověděla, že jsou ochotní ty černé skříňky předat té další zemi. Samozřejmě za podíl na vyšetřování, protože se stalo v Iránu, například do Francie, tam uvedli, ale v žádném případě ne do Spojených států, a k tomu vyšetřování samozřejmě pozvali i ukrajinskou stranu, to je celkem logické. To, že se tam na vyšetřování podíleli Ukrajinci, je logické, protože to byla ukrajinská společnost. To, že by byl k tomu přizván Boeing, je taky logické, protože to byl jeho výrobek, takže je obecnou zvyklostí tyto strany k vyšetřování připouštět, protože oni můžou do toho vnést světlo, do toho vyšetřování, a můžou to urychlit. Nicméně tento případ je natolik spolitizován, že se nedivím, že tam nikoho nechtějí pozvat a že si to chtějí řešit sami. Přesně tak, co by to měli. Ale každopádně ta rychlost měst náramně připomíná, Ivane, tu rychlost, s jakou bylo kdysi označeno Rusko jako příčina zřícení MH17. Jo, ta rychlost, to za dva dny už to bylo jasné, teďka taky. Myslíš si, že se někdy zjistí a dá veřejnosti na vědomí, kdo zatím může opravdu být? Začím. Zatím se střelením toho letadla. Tady to ukrajinského. Protože to MH17, to už víme, jak to dopadlo, to už se dostalo ven. MH17, tak postupně. MH17 jednoznačně od začátku došlo ke sestřelení letadla v ukrajinském vzdušném prostoru v době, kdy v daném prostoru na zemi probíhaly válečné operace. To letadlo tam nemělo co dělat. Z logiky věcí, z mezinárodních dohod, z ICAO, které jsou už platné dneska 100 let, jednoznačně za to může ukrajinská strana, ať už by to sestřelil kdokoliv. To, že jsme pak zjistili, že v tom má prsty Porošenko, že ho sestřelil přímo ukrajinský pilot, to už jsou další perličky na tom. Ale z toho principiálního hlediska už od začátku bylo jednoznačně jasné, že za to může Ukrajina. Ano. Tamto letadlo nemělo co dělat. Tohle to je jiný případ. Tohle to je start z mezinárodního letiště, který probíhal podle normálních regulí, a někdo ho sejmul. Je to udělané asi tak, jako kdyby se někdo postavil u Ruzině na obchodní centrum Šeská, z kufru auta vytáhl Strela 2, protože to je v podstatě takový dvoumetrový klacek, posadil si ho na rameno a odpálil. Víc to není. Pak sedne do auta a odjede. Otázka 30 sekund, minuty. Jo? Takže počkáme si na to, jestli se taky za nějaký čas dovíme, jak to vlastně bylo. Určitě to budou vyšetřovat, protože to není v zájmu Iráku, není to v zájmu Iránu, tam není zájem místních to nějak tutlat. Neřešit, takže bude velmi zajímavé, koho zjistíme, že má v tom prsty. Prsty. Ještě tak. Jsme nemluvili o Izraeli. Ještě, no ano, protože samozřejmě já jsem taky četl, že za informací, že se tam bude nacházet Sulejmány právě v ten čas na tom místě, tak prý tuto informaci dostali Spojené státy od Mosadu. Protože, jak známo, Izrael je úhlavním nepřítelem Iránu a snaží se o to, aby se tam vojensky zlikvidoval. Jako pozice Izraele bude velmi zajímavá, protože pro Izrael je to špatně, to, co se vyvíjí. Protože Izrael likvidoval iránský jaderný program, protože
vědět, že oni jsou první cíl pro bombu, kterou Iránci vyrobí. A na základě vraždy Sulejmányho Iránci prohlásili, že budou pokračovat v tomto výzkumu. Takže oni jsou dneska, to je takový propletenec, že já spíš vidím Izraelce na jejich straně, na té, jo, že budou držet basu s Iránem a s Irákem. Někdo volal. Volal někdo, ale vypadlo mi to. Aha. Já nevím, jestli jsem to špatně zmáčknul, takže ještě vemu SMS-ku a prosím posluchače, aby zavolal znova. Tak první SMS-ka, Ivane. Hezký večer, pane Vladimíre, a zdravím našeho skvělého Ivánka Kratochvíla. Opět skvělý pořad, ostatně jako vždy. Jinak také chci popřát do nového roku vše nejlepší, hodně štěstí a úspěchu a hlavně zdraví. S příspěvkem zároveň zasílám pro Ivana ty dobré bonbony, které mu tak chutnaly. S pozdravem přání hezkého večera vám oběma ve studiu a všem posluchačům Svobodného rádia přeje Leoš Budský. Dobrý večer, pánové. Ve své ohnivé kritice USA tak nějak zapomínáte, že jsme stále ve válce. Ve válce proti teroru, která od roku 2001 přece neskončila. Takže nikoli vražda, ale likvidace nepřítele. Proč USA minulý rok zradili Kurdy? Aby dnes muslimské Turecko jako člen NATO drželo hubu a nedělalo problémy. A Turci dostali, co chtěli, a tak teď mlčí. A Rusové? Ti ovšem od Američanů dopředu věděli, proto jsou dnes tak zdrženliví. Takhle se bojuje ve 21. století a ještě bude. Co vy na to? Hezký večer, Vladimír Kostka, Praha. Tak Ivane, nejdřív ty, já se potom taky k tomu vyjádřím. Dobře. Pane Vladimíre, k tomu, abyste mohl provádět teroristické útoky, abyste mohl válčit s někým teroristickými prostředky, potřebujete mít dostatek finančních prostředků. Potřebujete mít solidní lidskou základnu, ze které budete ty teroristy verbovat. Musíte mít dostatečný prostor na to, kde ty lidi vycvičit, kde je to naučit. Přeskoušete a pak je teprve poslat do akce, do té teroristické. To znamená, potřebujete mít území, potřebujete mít peníze a potřebujete mít lidské zdroje. To všechno dohromady, když se na to podíváte, tak zjistíte, že potřebujete mít stát nebo něco, co jako stát vypadá, abyste mohl začít provádět teroristické akce na území jiného státu. Nevím, jestli tato definice stačí, ale myslím si, že je to dostatečně vypovídající o tom, o čem mluvíme. Takže pokud zavraždíme představitele státu, o kterém tvrdíme, že provádí umě teroristické útoky, tak ano, je to v podstatě vražda, je to válka v podmínkách, kdy porušujeme veškeré mezinárodní dohody. Ale je to svým způsobem válka, jo, mezi dvouma státami. Velmoc, pokud je velmocí, by tyto věci neměla řešit tímto způsobem, ale buď vojensky, anebo diplomaticky. Teroristické útoky jsou v podstatě použití vojenských prostředků bez vyhlášení války. Tak, no, je to tvoje. A teď já. Pane Vladimíre Kostko, já jsem možná neinteligentní, neinformovaný, ale já si naprosto vůbec nepamatuji, že by Česká republika někdy vyhlásila oficiálně válku proti terorismu. Nic takového se mi nezaregistroval. Na rozdíl od Spojených států, kde to vyhlásil George V. Bush po 11. září 2001. V Česká republika nic takového oficiálně nevyjádřila. Takže mě poučte a řekněte mi, nebo napište mi laskavě, kdy Česká republika oficiálně ministerstvem obrany, premiérem, prezidentem vyhlásila válku terorismu. Já o tom nevím. To je jedna věc. Další věc. Vražda státního příslušníka, státní delegace na cizím území, na diplomatické misi, při tom, že se mělo jednat o míru v regionu, není, jak to tady píšete, likvidací nepřítele, ale s prostou vraždou. Aspoň tak to vždycky bylo mezi civilizovanými lidmi. Takže žádné zabití nepřítele. Vemte si filologicky, zabití nepřítele může být na frontě. Zabití nepřítele může být i jinak. Ale nikdy ne státníka na oficiální státní návštěvě.
To je prach zprostý teroristický čin a vražda. Tak co se v podstatě, že od Alevinčany to Rusové věděli? Vážený, já nevím. Vy asi musíte mít přímé informace z Kremlu a z Bílého domu. Ty já nemám. Vladimír Putin mi nevolá, ani Donald Trump. Takže já nevím, jestli o tom Rusové věděli nebo nevěděli. A proč jsou tak mírumilovní, tedy i Xi Jinping? No, protože kdyby nebyli uvážliví státníci, tak už dneska by vyhlásil Irán Spojeným státům válku a podle mezinárodní smlouvy Čína-Irán a následná Rusko-Čína by svět byl ve třetí světové válce. Takže nevěřím tomu, že by o tom Rusové věděli dopředu. A já osobně, ale jak říkám, vy jste daleko inteligentnější, daleko informovanější než já, tak mi to možná vysvětlíte. A co se týče Kurdů, tak na rozdíl od některých našich politiků, já Kurdům nevěřím, protože vím, že Kurdové mezi sebou už válčí 100 let a nikdy válčit nepřestanou. Na druhou stranu, stát, který má 60 milionů lidí, nebo národ, kterých je 60 milionů, by si některý nějaký stát svůj vlastní zasloužil. Ale otázka zní, na čí úkor? Na úkor Sýrie, homogenního státu? Na úkor Turecka, kde by měl vzniknout Kurdistán? Na úkor Iráku? Nevím. To opravdu nevím, to by se muselo stát něco, jako se stalo v roce 1948, že pan Rothschild koupil ohromné území, kde nebyla ropa, kde o ní neměl nikdo zájem a ukázal na to a řekl, tady vznikne Izrael. A tam vznikl Izrael. Takže ten pan Rothschild by musel koupit nějaký území a vznikl by tam Kurdistán. Takže pane Kostko, asi takhle k tomu. Tak, teď je mu telefon. Dobrý večer, slyšíme se? Halo, halo, slyšíme se? Můžete mluvit. Tak nejdřív tam štěká nějaký pes, teď tam zase nic není slyšet, nevím. Tak mu další otázku. Tak teďka mi zvolá zase někdo, tak já to zkusím vzít, jestli to bude slyšet. Slyšíme se? Dobrý večer, dobrý večer. Pánové. Tak jo, slyšíme se, tady je Ondra. Já se jenom chci zeptat, jednak neslyším to poprvé a neslyším to jenom od vás. Jenom si nejsem úplně jistý, jestli chápu ten proces toho, když se říká, že jediný, co je může zachránit, tak je válka. A je to opravdu jenom myšlený tak, že se obsadí to území a čerpá se z těch surovin, anebo je to ještě nějak složitější? A pokud ještě dovolíte, tak možná bych ještě využil a podal bych jednu krátkou otázku. Když se řekne appeasement, tak první, co si vybavíme, tak je nacismus, že jo? Je to za Hitlera, když se tady dělali nějaký ústupky. No, ale já mám takový pocit, že dost podobně to platí u toho islámu. Mohl byste se k tomu nějak ještě vyjádřit? Tak Ivane, jestli chceš, já teďka nerozuměl, co chcete slyšet ohledně Iránu. Impeachment je v podstatě... Já se nebavím ani tak o Iránu. Já jsem spíš myslel to, že teďka, když konkrétně se budeme bavit o Evropě, tak ono se dá se nedá úplně srovnávat, že jo, s tím nacismem, ale přece jenom nějaký ty znaky tam jsou, že jo. Je to o tom, že tady prostě tolerujeme třeba už jenom to, že tolerujeme to, že sem chodí prostě po statisících přes hranice, aniž by vlastně k tomu měli právo, ničej si doklady a podobné věci, nějakým způsobem to tolerujeme, jo? Já to jenom teďka udávám jako příklad, ale já bych tomu klidně nazýval appeasement, protože appeasement mezi islámem a nacismem, ono tam je hodně podobností, že jo? Tak jestli nějak k tomu se chcete vyjádřit? Já už myslím, že se k tomu tady často vyjadřovali, proměňované, podle mého názoru je vůbec celé chování Evropské komise a Evropské unie velice podobné nacistickému chování za doby trvání Třetí říše. Takže ten neofašismus, který tady zní z těch evropských struktur, tak ten je naprosto, naprosto zřetelný. Takže takhle, jestli Ivane, chceš k tomu něco ještě? A potom se vyjádřím k té válce. Jo, vlastně jaký proces vlastně způsobí to, že se říká, že vlastně to je jediný způsob, že to zachrání nějakou tu zemi ekonomicky,
tak jestli to je myšleno tak, že je to opravdu jenom o tom, že ta země zautočí na jinou zemi, obsadí, čerpá suroviny, já nevím, to je čas. Jaký je ten proces? To je čas. To je to, co je vidět. To, co vidět není, je, že tu zemi si zadloužíte, ona se vám zaváže, že vám bude platit válečné reparace, vy tam rozmlátíte veškerý průmysl, který je, takže nebude mít z čeho platit. Trhy, na které dodávali fabriky, které jste rozmlátil, tak obsadíte vlastníma výrobkama, takže prodáváte tam, kam byste se jinak nedostal. To jsou všechno další zisky, které z toho získáte. Navíc pak tam provedete třeba měnu, takže okradete všechny lidi o úspory a vykradete státní pokladnu. Prostě těch možností je víc. Názorný příklad, Ivane. Francie 10 let brala za Sarkozyho ropu od Libie zadarmo, respektive na dluh, s tím, že za 10 let to Francie zaplatí. Uplynulo 10 let a největší přítel Sarkozyho, Muammar Kaddáfí, přijel do Francie, tam byl přivítaný, objímali se a dohadovali se o začátku placení toho úvěru desetiletého. Byl to astronomická částka. Kaddáfí tehdy řekl, že nechce dolary, petrodolary, ale eura, kterým věřil spíš, protože no a za necelý měsíc po té návštěvě byl Sarkozy první, který na Libii zaútočil mirážema, letadlama, přidali se Američani a NATO a Libii rozmlátili a Kaddáfí ho nechali oddělat. Dluh Francie, ohromný dluh Francie, za desetileté dodávání ropy bez placení se rázem smazal. Stačí? No, je to teda smutný příběh, ale ono to docela jako popisuje asi nějakou tu realitu. Ono to dává docela smysl. No tak to je. Nějak myslel. Tam se možná doufal, že uslyším něco jiného, ale jasně. No, jsou ještě horší případy. Jsou ještě horší případy a jenom vám ještě řeknu jeden údaj. Americká Spojené státy zažívaly ve 30. letech následky černého pátku ohromné krize a podíl fabrik, amerických fabrik pro státní zakázky dělal okolo 15%. Jakmile vypukla druhá světová válka, podíl se zvýšil na 30% zakázek amerických firm pro stát, protože začali zbrojit. A stát na tom vydělával, protože prodával oběma stranám. Jak známo, známá půjčka a pronájem anglo-americký tehdejšímu Sovětskému svazu, tak to se splatilo až teďka po roce 2005. Anglie splatila svůj dluh Spojeným státům v roce 2006. Takže na válce vydělávají Spojené státy. Oni to až týden předtím, než byl naplánovaný vylodění v Normandii operace Overlord, tak teprve dostali americké zbrojařské firmy zákaz obchodování se zbraněmi s nacistickým Německem. Týden předtím. Ten obchod probíhal přes Španělsko. Ano. No. Takže asi vždycky ta válka je výdělečná. Hlavně a proto. Je to vlastně takový, bych řekl, spíš úmyslný a účelový, že jo? No ano, to ano, nějaký ano, přesně tak. A náhodou se na tom vydělá, že jo? Ne, to vlastně, ne, to je úmyslně popisuje tu situaci dnešní, no. Je přesně. To úmyslně připravený, války jsou úmyslně připravený. Například první světová válka vznikla kvůli tomu, kvůli koloniím. Protože byly státy hlavně Německo, Rakousko, které neměly skoro žádné kolonie a chtěli je. Tak museli porazit ty, které už ovládali skoro na celém světě. To znamená Velkou Británii, Francii. To byly největší kolonistické státy. Jo? Vydělali na tom Američani, protože po první světové válce, které se zúčastnili zase, až když byla vyhraná, jako ta druhá, tak ty kolonie obsadili ne kolonialistickým způsobem, ale finančně a ekonomicky, teda správně a ekonomicky. A ty válčící strany utřeli nos. Jestli vás to zajímalo, tak v našem archivu je cyklus kolonizace a tam o tom píšu, nebo hovořím podrobně. Proč vznikaly války?
No, já se na to pak podívám. No. Ještě no. Si dovolíte jenom ve stručnosti, kdybych si sám ještě chtěl promluvit nějak, ale nechci teďka zdržovat hosta, protože to by bylo spíš mezi náma. Kdyby se třeba hodilo, aby takhle vám někdo zavolal, můžem klidně přes rádio, to mě nevadí, jenom jako jestli kdy se vám... Přes rádio určitě ne, přes rádio určitě ne. Přijďte na setkání příznivců rádia. Můžete mi napsat mail a můžeme se domluvit eventuálně po Skypeu. Dobře. Já protože vidím, mail, že voláte z Británie. Mail. Aha. Podle volacího znaku. Aha, to zase voláte z Anglie, že jo? Jo, to jsem já. No, já to vidím. Napište mi na mail, který najdete na Studio Beta, mail najdete na našich stránkách, napište mi Skype a můžeme se domluvit potom. Jo, koukám tady na to. Dobrý, já vám napíšu maila. Jo, tak jo, díky, a naschle. Jo, mějte se, pánové. A díky. Naschle. Tak Ivane, tady pán otázku rozvednul, pan Ondřej. Jak ty vidíš ty důvody vzniku těch válek? Jsou to peníze, území, ovládnutí, jsou moc? Jsou to peníze, území, moc, ovládání, pokud možno co největšího území s největší hodnotou. A vydrancování. No samozřejmě, pokud je to moje, tak si to budu šetřit a pokud vím, že na tom území jsem krátce, a pak ho budu muset vrátit, no tak ho vrátím vydrancovaný. Vydrancovaný. Jo? Když jsem mluvil se o první světové válce, ano, to všechno je pravda, to ti podepíšu. A když na to koukneme z hlediska Ruska, jako obrovského území, plného surovin, a v podstatě i lidských zdrojů, tak tam ta válka přišla, protože Mikuláš první se rozhodl, když viděl, že jeho bratranci, protože oni všichni ty vládnoucí rody byli příbuzensky z toho, když viděl, jak jdou průmyslově nahoru, tak zahájil průmyslovou revoluci. Zahájil průmyslovou revoluci a náhle zemřel. A přišel Mikuláš druhý. A pak přišla válka. Takže buď se to vyřeší tím, že se ten daný státník zlikviduje, a když se to nepovede, tak se pak... Ono to tam je složitější, tam do toho hrály americké korporace, banky a takový. Já o tom mám teďka skvělou knížku, rád bych se spojil s autorem, abych ji mohl šíst. Ale je to velice složité. No. Je to velice složité, ale když tam budeme hledat tu spojovací nit, to, co se tam táhne staletíma, tak jsou to Rothschildové. No, to zaprvé a vždycky zatím jsou prachy. A prachy a prachy. Prachy, území a moc. Ano. Vždycky. Tak, vezmeme tady další SMS-ku. Zdravím do studia. Jaký názor máte na naše členství v NATO? Ivane, to je na tebe. A je to obranný pakt? Jak je možné, že menší sousední Rakousko členem není a nevadí to? To je schopné se ubránit samo a my ne? Dále by mě zajímalo, zda nehazarduje vláda z životy našich vojáků v Iráku, když se zatím nestáhla, jako to udělali Slováci. Na co se čeká? Děkuji za odpověď a prosím o názor vás obou. Panu Skalickému to není pan Skalický, ale Ivan Kratochvíl za moc zajímavé povídání. Paní Hana z Jižních Čech. Paní Hano, už jsme se toho dotkli. Začnu od konce. Doufám, že Bezpečnostní rada státu a vláda rozhodnou o stažení vojsk, protože máte pravdu, Slováci už se stahují a tam už opravdu nám hoří koudel za zadkem a jediného, z čeho můžeme dosáhnout, pokud tam budeme, je to, že ty kluci se budou vracet v zinkových rakvích. Nechci to. Čím dřív tady budou, tím lépe. Jsem přesvědčený, že i pan prezident si je toho vědom a že tyhle ty kroky tímto směrem se budou dál vyvíjet. Když jsme si viděli odpoledne, tak si říkal, že se dneska konala Rada bezpečnosti státu. Když jsem odcházel ze Senátu, z poslanecké sněmovny, tak ano, tuto šeptandu jsem slyšel. Tak já už zatím to, co ty si diskutoval a jet do prudky odsoní, tak já jsem si zjišťoval, Rada státu se rozhodla, že zatím stáhne. Slováci stáhli všech 7 svých vojáků, které tam měli. Všech 7. My jich tam máme 37. 13 z nich se bude stahovat ne proto,
jak tam vyplynulo z komuniké z rady bezpečnosti ano. státu, že by tam byly obavy o bezpečnost, to nemají, ale protože oni tam cvičili ty irácké policisty a oni utekli, oni museli odejít, aby se, jo, zkrátka tam nejsou, takže nemají koho cvičit. Takže 13 jich stáhnou a ty zbývající tam zatím zůstanou. Takže to jsem se dočetl. Po Turče nezhorší Turka. Přesně tak. Takže Američani tam odsud odejdou a naši tam budou stát jak měkký tvrdý i a budou čekat, kdo se na ně... Kdo přiběhne s kudlou a vražím dozad. Ano, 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 ano. Takže Slováci ano se rozhodli, že stáhnou všechny své vojáky z Iráku. Zdravím do studia. Další dotaz. Jaký máte na naše členství v NATO? A jak je to možné, že menší rakouské... Jo, to už jsem četl. Ale na to jsme neodpověděli. Na to jsme neodpověděli. Ano. Ano, jsme členy NATO. Bohužel. Jeden čas jsem to dával jako k lepšímu, když jsem se potkával s lidmi, kteří taky mají vojenskou minulost, jsem říkal, no vidíš, já jsem byl jeden den důstojníkem Varšavské smlouvy a druhý den jsem byl důstojníkem NATO, aniž bych změnil židli zaměstnavatele uniformu. Takže na jednu stranu to bylo úsměvné, na druhou stranu nikdo se nás neptal, jestli tam chceme být nebo nechceme být. Na to mělo být zrušeno v okamžiku, kdy byla zrušena Varšavská smlouva. Takhle to bylo gentleman agreement, jak se říká, takhle to bylo postavené. Že k tomu nedošlo, to je druhá věc. Dokud se nezmění politické podmínky v Evropě, dokud o Evropě budou rozhodovat Spojené státy, my v té alianci budeme. To není věc, nikdo se nás neptal, jestli chceme nebo nechceme, to je prostě realita. A že není NATO obranný pakt, to se ví dávno, protože od svého vzniku v roce 49, nedávno oslavilo 70 let, ani jednou, jedinkrát nezasáhl na obranu členského státu, který by byl napadený, i když se tam byla konala válka turecko-řecká, ale za tu dobu svého existence napadlo strašnou spoustu dalších států. Takže NATO je útočná aliance Spojených států, protože to mají pod palcem. Navíc, když to budete rozebírat z vojenského hlediska, vždycky zjistíte, že se napadal takový stát, takový protivník, který neměl šanci se bránit. Ano, ano. Tak mám tady další otázku, ale to jsme odpovídali, takže to přeskočím, vemu jinou. Dobrý večer, pan Koska z Prahy bude asi divák ČT a příznivec milionového chlívku. Zdraví Renata. Tak paní Renato, já nevím, ale zeptal se slušně, má na to právo, tak my jsme mu slušně odpověděli. Tak na Skypeu máte ode mne dotaz, téma pro Ivana. To píše, nevím, kdo to tady psal, Ivo. Ale pane Ivo, já nemůžu číst v přímém přenosu Skype, protože bych si s tím vyhodil vysíláč. Já musím mít Skype, dá se, zkrátka to nejde, musíme se to psát SMS-kou nebo zavolat. Je mi líto. Tak, zdravím vás oba i posluchače. Co si vůbec o samotném pojmu válka s terorismem myslíte? Tím se dá omluvit cokoliv. Válčit se dá proti konkrétnímu subjektu, ale přece ne proti terorismu či oteplování. Z bankrotu Spojených států bych se neradoval. Vždy to řešili velkou válkou. Zdraví Vicky. Ano, souhlasím, naprosto. Tak, Ivane, vysvětli, co si máme představovat, jak to řekl George B. Bush, válku s terorismem. Já si to taky neumím představit, protože terorismus, to je válka proti jednotlivému každému teroristovi nebo podle imaginárního pojmu. Jak ty vidíš to vyjádření válka proti terorismu? S tím se nás... Válka s terorismem je především válka s vlastním obyvatelstvem z hlediska toho, jak to prováděly Spojené státy. Protože Spojené státy díky své ústavě jsou hodně liberální, co se týká svobody slova, co se týká ozbrojování obyvatelstva, a to jsou věci, které díky takzvané válce proti terorismu
se jim podařilo jinými zákony právě pod hlavičkou terorismu tyhle ty pro ně svaté svobody v podstatě zničit. Ořezat. Ano. Takže v podstatě Spojené státy nebo ta vládnoucí generace Bushovská tím vlastně si řešila domácí problémy jakoby pod tou zástěrkou boje proti terorismu. Jinak je to krásný způsob, jak obcházet mezinárodní dohody a mezinárodní smlouvy. Jo? Díky tomu, že prohlásíte toho druhého, že je terorista, nemusíte dodržovat veškeré úmluvy, co se týká válečnictví, nemusíte brát zajatce, nemusíte je krmit. Zajatec má právo nevypovídat, protože podle mezinárodních smluv je povinen akorát říct jméno, příjmení, hodnost, svoje číslo a služební zařazení. Ostatní otázky vám říct může nebo nemusí, ale nesmíte ho podle těch mezinárodních smluv vyslýchat násilím. Což se běžně děje, samozřejmě. Takže všechny tyhle ty věci zlegalizujete, všechny tyhle ty porušování těch dohod zlegalizujete tím, že prohlásíte, že je to válka s terorismu. Tím pádem nemusíte ani té zemi vyhlašovat válku. Tím pádem ta zem nemůže říkat, ano, vy jste nám vyhlásili války, my budeme mobilizovat, my se budeme bránit. On neválčí s tou zemí, on válčí s terorismem a tu zem zničí. Ano, i když tam terorismus není. Ne, no samozřejmě, protože to neprokážeš. Podívejme se na Irák. Zbraně hromadného ničení. Nebyly. Nikdy nebyly. 1,5 milionu mrtvých. Ano. Iráčanů. Zničená ekonomika. Zničená země. To je válka proti terorismu. A že by se neradoval Vicky z krachu nebo bankrotu Spojených států, že to vždycky řešili válkou, ale my se toho neradujeme, my z toho máme obavy, že jo? My právě na to upozorňujeme, že to takhle může dopadnout. Nemusí, ale může. Může to skončit až válkou. Přesně tak. Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapala, pane Kratochvíle, posluchač Pavel Valenta, České Budějovice. Já vím. Včera jsem jel autobusem a je to taková informace zajímavá, tam byl řidič, který mi vykládal, že 15 let dojíždí za dcerou do Francie, protože se tam provdala. A zajímavý je, že já jsem se ptal, jestli bych chtěla zpátky do Čech, vzhledem k tomu, jaká je situace ve Francii. A on říkal, ona ne, ona by tam chtěla zůstat, ale její manžel chce do Čech. Ano. A říkal takovou zajímavou informaci, že před 10 lety Francie vždycky vydává ty mapy Paříže. A tam byla jeden puntík, taky červený, to znamená zóna, kam nepřijedou na zavolání záchranáři jako požárníci, hasiči, policajti. Že prostě jakýkoliv se tam stane incident, tak je zanesený pouze jako statistický údaj, že se tam to stane, ale nepřijede tam nikdo. To jsou ty no-go zóny, ano. Ano, samozřejmě, jak se bránili, že Američani to tam vyhlásili, ale oni to tam sami to tam vydávají, ty mapy, jo. No a bylo to mimochodem Saint-Denis, jo. A dneska jsou ty zóny 4, jo. A říkal zajímavou věc, že pokud není v Paříži během dne podpáleno 300 aut, tak se to vůbec neuvádí ve zprávách. Jo? Že to tam už je v takovém stavu, že prostě když to tam není něco masového, tak se o tom nikde nic nezmiňuje. Jo? To byla taková zajímavost. Ještě jsem měl takovou věc, já nevím, jestli jste o tom povídali, neposlouchal jsem pořád od začátku, ale zaznamenal jsem dneska zprávu, jak byl ten nápis v novém roce na mešitě v Brně o tom, že chtějí zabít ty muslimy, tak se zjistilo, že vlastně podle toho, jak je psáno to písmo, že má takový ten začátek toho, když nasadí ten sprej a pak táhne tu čáru. Že si to udělali sami, ano. O tom jsme, že je to zprava doleva psaný a že to psali muslimové sami.
Jo, ano, tuto tak jenom informaci jsme říkali, ale ne, lidi nenalítli na kde jakou provokaci. Jo? Tak to je všechno, děkuju a mějte si pěkně. Naschledanou. Naschledanou. Tak tady o té Francii nemá cenu říkat. A o ty mešitě mám, tak v podstatě ty informace jsou shodné, ty, co mám já, a ty jsi to potvrdil taky, takže... Tak jdeme dál. Jdeme dál. Protože nám čas ubíhá. Ježišmarja, tady píše pan Kostka zase, abych to nebral. Pane Kapal, neberte můj přísek konfrontačně. ČR je členem NATO, jako spojenci jsme se války proti teroru zúčastnili a stále účastníme na X misích v Iráku, v Afghánistánu a podob. Ano, oficiálně nikdo Iránu za českou stranu válku nevyhlásil, ale to není přece podstatné. Ten iránský generál byl boskem Hizbaláhu, organizoval ozbrojené akce džihadistů po celém Středním východě. Zdroj, Respekt, číslo 2/2000. Tak opravdu nebyl žádný mírotvorce. A nebojte, Rusko ani Čína válku nechtějí, žádná nebude, škodil by to obchodu a o ten jde vždy až v první řadě. Nemám pravdu, s pozdravím vám, obě Vladimír Kostka. Pane Kostko, já jsem odpovídal na váš na příspěvek a jedna věc. Víte, já bych osobně, já nevím jak Ivan, ale já osobně Bakalův Respekt nikdy nečtu. Já to neberu takhle osobně, ale ty informace, které tam jsou, jsou neúplné, zavádějící, je to v podstatě polopravda. Pohybujete se momentálně v dobře vybudované informační mlze. Já chápu, že tápete a že hledáte východisko, ale teď vám z toho nepomůžeme. A Respekt určitě není... A Respekt není ten správný návod, který vám pomůže. Tak. Jdeme dál. Zdravím, pane Kapale, vás i pana Kratochvíla. Máte pravdu, byla to sprostá vražda. Zabít někoho, když vystupuje z letadla, to může udělat jen dement. Zdravím, Libor Bartoněk, Hlubočky. Libore nevystupoval z letadla, z toho letadla vystoupil a sedl do auta. Ano. Sejmuli ho v autě až, sejmul, jo? Ano, v autě. Ale jinak máte naprosto pravdu. Každopádně tohle to byla sprostá vražda a dokonce to přiznal i takový člověk, jako je Schwarzenberg. Jo? Ano. Ku podivu. Tak další. Dobrý večer. Chtěl bych se zeptat vás i vašeho hosta, jaký má názor na nově budovaný výsadkový pluk. Mluvil jsem s vojáky a ti tomu nevěří. Není technika, letecká přeprava, no prostě nic. Děkuji za odpověď a přeji hodně štěstí a zdraví v novém roku. Ondras Nasavrk. Tak já o tom nevím, že by se měl bojovat výsadkový pluk. Ty o tom něco víš, Ivane? Ne, nevím. A vzhledem k tomu, že máme dva prapory, jeden pod německým a druhý pod polským velením, tak ani nepředpokládám, že by tady někdo vytvářel výsadkový pluk, protože na to nemáme lidi. Ivane, o tom, že máme velkou část vojska pod Budvesverem, vím, ale my máme vojsko i pod polským vedením, to jsem nevěděl. Poláci velí sílám velmi rychlé reakce a tam máme zhruba, no tam máme ten prapor, co je na BVP2 za Olomoucí. No, zastřelte mě někdo. Nevím, já tyhle ty vojenské újezdy neznám. No. No u Olomouce. Prostě na Moravě. Tak na Moravě, ale tomu Poláci? Tomu velí Poláci. To znamená, že to je pod polskou armádou? Ne, pod polským velením. Pod polským velením. To jsou jako síly NATO. Rámce NATO. Ale o tom, že bychom tady budovali nějaký pluk, nevím. No. Ne, ale pokud se náš stát dostane do nějakého pruseru, tak můžeme počítat s tím, že do 2 až 3 dnů tyto vojáci budou odsunutí kamsi mimo. Jo, takže nám budou jak jedni, tak druzí tady bránit naši republiku tak, jako za protektorátu bránilo vládní vojsko území protektorátu na italském území. Ano. Dobrý večer. Co když by Rusko prohlásilo některé ušácké vojáky, generály a tedy za teroristy a zničilo je? Fungovalo by to jako v případech úseku, že by Ruská federace byla sobriká? Děkuji a nepřátel se nelekejme a na množství nehleďme. Martin od Brna. Tak to husitské heslo vám tedy gratuluju, že si to pamatujete a že to užíváte, protože to je pěkné heslo. Ivane, tak co by se stalo, kdyby to sami udělala Ruská federace? Martine, jestli seš to ty, kdo myslím, že to je, tak to je blbej for. Ale samozřejmě k tomu nedojde, protože... Proč je to blbej for?
No, protože jestli to je... Ten, kdo myslíš. Ten, kdo myslím, že to je, tak teď se mi řehní do sluchátek. Jo. Protože to je známý provokatér, ale velmi, velmi, velmi dobrý vlastenec a rovnej chlap. Takže já ho mám strašně rád, ale tohle to vypadá na fórek od něho. Samozřejmě, ale odpovědět musím. Takže Ruská federace není v pozici, že by si mohla dovolit něco podobného, protože její pátá kolona by tam udělala takový pofírung, že by prostě to by prostě nešlo, nehledě na to, že tyhle ty věci neodpovídají ani mentalitě národu Ruska. Jo, tam prostě tyhle ty věci se berou velmi, velmi vážně, tam by to neprošlo. Jsou to Praslavice u Olomouce. Tady nám píše paní Horáková. Přáslavice, ano. Děkuji. Ještě mě mají lidi rádi. Ano, paní Horáková, děkujeme. Tak je to všechno, co jsme si chtěli povědět. SMSky tady mám ještě jednu, tak já ji vemu, ale poslední, protože už máme hodně hodin. A rychle odpovíme. Dobrý večer, pánové. Není ten vojenský prostor u Olomouce náhodou Libavá? Vojenský prostor Libava je výcvikový prostor, ale kasárna jsou Přáslavici. Paní měla pravdu. Takže, vážení přátelé, to bylo z dnešního povídání s Ivanem Kratochvílem, který není mým příbuzným ani bratrancem, ale velmi dobrým kamarádem. Děkuji. Dlouhodobým. Takže to bylo všechno. Ivane, díky, že jsi si na nás udělal čas. Vím, že teďka toho máš hodně a taky přeju, aby se ti v té práci dařilo a zase někdy se tady setkáme. Určitě rád. Děkuji všem, kdo mě poslouchal a všem, kterým jsem stál za to, aby mi položili otázky. Díky za poslech a tobě za vstřícnost. Takže to bylo od nás všechno a já teďka tady si pustíme písničku Karla Kryla. A potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. A zítra, prosím vás, je pátek a zítra od 19 hodin si budu bavit o zavraždění Sulejmányho a o tom, co se tam všechno děje, s člověkem, který je skvělým, řekl bych, jedním z nejlepších vojenských analytiků u nás, Martinem Kollerem. Takže se máte na to těšit, budu pozdravovat od Ivana. Takže ode mě je to taky všechno. A dobrou noc. Dobrou noc.